tak je to tým, který má hráčky, které jsou velice rychlé. Jsou tam dvě, tři hráčky, které hrajou velice rychle, individuálně zdatné, jedna na jednu. A potom jsou tam hráčky, které jsou zase silové pivotky. Hodně ta hra je zaměřená na hru s pivoty. Takže dvě odlišné situace, které využívají v útoku, v obraně nic speciálního, klasická obrana s velkýma hráčkama na středu, které jsou trošičku těžkopádné, pokud by se nám to podařilo nějakým způsobem překonat, tak by to mohla být naše výhoda. Víceméně to potvrdilo, to, co jsme viděli, hráli zhruba stejnou hru, stejnou organizaci hry měli jako v červnovém, v tom červnovém playoff proti Polsku. Byla tam jedna nebo dvě hráčky navíc, ale organizace hry a jejich systémy a takhle to bylo stejný. Takže jsme se víceméně ujistili, že to, co jsme viděli předtím a na co jsme se připravovali od čtvrtka, takže můžeme v tom pokračovat. Ne, dneska to bude spíš už jenom takový střelecký trénink na seznámení se tady s halou a ne moc taktiky, protože nevíme, kdo se tady na to bude koukat. A takže spíš jenom takový seznamovací trénink s halou a střelecký předzápasový trénink. Možná trošku nějaká taktika tam bude, ale spíš jenom hlavně na útok, protože obranu jsme dělali. Zítra, co bude důležité, že pokud se nám podaří je dostat pod nějaký obranný tlak a budou dělat hodně chyb v tom zápase ve čtvrtek proti Srbsku, vyrobili strašně moc technických chyb, dostali se dost pod fyzický tlak a potom v druhém poločase odpadli, přestože v poločase to bylo, myslím, o góla nebo o dva prohrávali jenom. Takže pokud se nám podaří tak je dostat pod určitý takový nějaký fyzický tlak, tak by to mohla být důležitý. No. Takže zase to je takový klišé, dobrá obrana, brankářka, pokud to bude tohle fungovat, tak bychom tady mohli uhrát nějaký výsledek. Nevím, oni už jednou s tím letěli, myslím, nebo dvakrát některý. No, já si myslím, že to bylo naopak dobrý, že to bylo rychlý. Nezdržovali jsme se, přiletěli jsme rovnou sem do Užhorodu z Prahy, takže to bylo velice výhodný pro nás.